Ahoj, Troji. Bereš autíčka na školní výlet? K čemu je ten nový dálkový ovladač, Zitrone? Doufám, že nemáš nic za lubem. Ale ne. Zitron zhypnotizoval Troje. Naštěstí je tu super nákladák, aby ho zachránil. Čas na přeměnu. Super vrtulník chytí toho šíleného robota. Nebojte se, autíčka. Záchrana přijde vzdušnou cestou. Musíme Troje probudit. Zpomal, Zitrone. Troj má na palubě malá autíčka. Opatrně, ať nevypadnete, autíčka. Ale ne, jedno autíčko se neudrželo. Super nákladňáku, musíš něco udělat. Probuď Troje z té hypnózy dřív, než se stane něco hrozného. Troji, probuď se. Nezabírá to, super nákladňáku. To není k smíchu, Zitrone. Musíš získat ten dálkový ovladač a vypnout tu hypnózu. Vrať nám ten dálkový ovladač, Zitrone. Ty vůbec nechceš spolupracovat. Dávej pozor. Zitron střílí pistolí sliz. Hezky. Super nákladňáku. Jsi v pořádku? Ale ne, super vrtulník jde k zemi. A vlak unáší autíčka bůh ví kam. Musíme zachránit autíčka super nákladňáku. Je čas na SN3000. Super reaktor tě dostane zpátky do vzduchu. A poletíš rychlostí světla. Podívejte, kdo vám přijel na pomoc, autíčka. Musíme je zachránit před Zitronem. Zitron zase útočí s lidskými střelami. Ještě pořád chceš bojovat za ten dálkový ovladač? Co se děje, autíčka? Super nákladňáku, Troj brzy nabourá do překážky. Paráda. Troj je zase při vědomí. Troj, musíš brzdit. Nedokáže to dobrzdit včas. Musíš mu poslat maximum energie. Funguje to. Zachránil si autíčka i vlak super nákladňáku. Nic se neděje, Troji. Nebyla to tvoje chyba. Po tom všem, čím jsme si prošli, si autíčka zaslouží trochu zmrzliny. Ale ne, Zitron je zpět. Super nákladňáku, odveď ho do vězeňské cely. Musí dostat za vyučenou. Ahoj, Massimo. Ahoj, super nákladňáku. Super nákladňáku, koukni tamhle. Myslím, že bys měl zjistit, co se děje, super nákladňáku. Rychle, super nákladňáku. Ember už tam jede. Ahoj, Ember. Super nákladňáku, měl bys jet s ní pro případ, že by potřebovala pomoc. Wow, co pak se to tady stalo? Musíš pomoct, Ember. Musíme všechny převést do nemocnice. Napadá tě, v co se proměníš? Aha.
Wow, nákladní auto. A teď všechny naložíme super nákladňáku. Na sedát, kamarádi. Dva dolů a dva nahoru. Už tam jsou všichni. A teď přímo do nemocnice. Počkejte chvíli. Podívejte se tamhle. To je Billy. Vypadá, že taky potřebuje pomoc. Super nákladňáku. Napadá tě, jak ho otočit? Dobrý nápad. Zjistíme, jestli ho bagr zvládne otočit. Do toho, super nákladňáku. Zaber. Jedna, dva, tři. Tlač. Tak, to bylo těsně. Skoro si to dokázal, super nákladňáku. Pokud mu pomůžete, určitě to zvládneme. Pojďme to zkusit znovu. Jedna, dva, tři, teď. Dobrá práce, kamarádi. To jsem ráda, že se cítíš lépe, Billy. Ale raději bys s nimi měl jet do nemocnice. Co se to děje? Dopravní zácpa? Musíme se přes ně nějak dostat. Napadá tě něco? Amber. Ty jsi na něco přišla? Tak na co čekáte? To je dobrý nápad. Tak honem, jedeme. Dávejte pozor. Co tady dělají ty barely? Pokud je nepřemístíme, nedokážeme dojet do nemocnice. Napadá tě něco, Billy? Do toho. Jde mu to dobře. Ale co kdybyste mu pomohli? Wow, tohle byla rychlovka. A teď můžeme pokračovat v cestě. Všichni jsou v bezpečí. Dobrá práce. Výborně. Teď se o ně můžeš postarat, Amber. Co pak je špatně, kamarádi? Tohle je nebezpečné. Musíte zavolat hasiče. Jste moc blízko. Je to hrozně nebezpečné, čili. Super nákladňáku. V parku hoří. Čili se to snaží uhasit, ale je ještě malý. V co se proměníš? Výborně. Frank je tady taky. Frank má potíže. Ale ne, Frank uvíznul v blátě. Čas použít SN3000. Tažné lano. Super nápad. Frank je příliš těžký. Snaž se, super nákladňáku. Tohle nestačí. Musíme najít jiný způsob. Jsi moc blízko ohni, čili. Neboj se, Voltře. Super nákladňák to vyřeší. Voltře, počkej. A co čili? Rychle ujeď od toho ohně, čili. Musíš si pospíšit. To je kus dřeva. K čemu je? Aha, podložíš tím Frankovo kolo, aby mohl vyjet. Chytré. Snažte se ze všech sil, kamarádi. Funguje to.
Skvělá práce, týme. Ještě musíme zachránit Chiliho. Tamhle je. Musíš ho odtáhnout, supernákladňáku. Chyť se, Chili. Supernákladňák tě odtud dostane. Chyť se toho, Lana. A je to. Jsi připravený vzlétnout, Chili? Tobě se to líbí, viď? Opatrně, Franku, ten oheň je čím dál větší. Už jsi v bezpečí. Frank potřebuje pomoc s tím ohněm. Super nákladňáku, kam pak máš namířeno? Odvedl jsi skvělou práci, Franku. Vydrž. Nejezdí moc blízko, Chili. Voltře, ty jsi taky přijel na pomoc. Super nákladňáku, jsi zpátky. To je spousta vody. Dobrá práce. Oheň je čím dál slabší. Skvělá týmová práce. Moc dobře, Franku. Díky těm kůžolům už do bláta nikdo nevěde. Nebo jsem se spletla? Ahoj, Gary. To jsou tvoje narozeniny. Mrkni tamhle. Hezké narozeniny. Tak do toho, sfoukni ty svíčky. Připravit pozor, teď. Co to bylo? Kde pak je narozeninový dort? Koukej tamhle. Krokomil ho ukradl. Je čas na přeměnu. Dobrý nápad. Policie toho zloděje zatkne. Super policejní auto zasahuje. Nenechávej ho ujet, super nákladňáku. Dávej pozor. Moc dobře. Tomu říkám pirueta. Krokomil se tudy snaží ujet. Pojede přímo do tunelu. Ale ne, ohledně toho nemám dobrý pocit. Dostaneš se tudy ven. Musíme se tam dostat dřív, než ujede. Nemyslíš, že je čas na další přeměnu? A v co se hodláš proměnit? Perfektní nápad. Jako monster truck to můžeš vzít přes park a dostaneš se k druhému konci tunelu. Hra je u konce.
Dávej pozor. Nesmíme ho nechat ujet. Je čas použít SN3000. Ne tak rychle, krokomile. Haha, a dort je zase náš. Hezký pokus, krokomile. Zpátky už ho nedostaneš. Krokomile, měl by se podívat za sebe. Překvapení. Nenechte ho ujet. A takhle to dopadne s každou krádeží. Na co potřebuješ dva kousky, super nákladňáku? Aha, že tě mrzí, co jsi udělal. Nazdar, Tome. Co pak to je? Lektvar, který mění velikosti. Pojďme ho vyzkoušet. Červený lektvar zvětšuje. Teď si můžete hrát spolu. A ne. Krokomil ti krade lektvary. No to snad ne. Krokomil použil na zvířata příliš lektvaru. Jsou úplně obrovská. Musíš ty obry zastavit, super nákladňáku. Tenhle lektvar je zmenší na původní velikost. Čas na přeměnu. Nejdřív najdeme pavouka. Ale ne. Frank uvízl v obří pavoučí síti. Pavouk je přímo za tebou. Jsi v pasti. Co budeme dělat? Hezký zásah. Perfektní práce. Pavouk má zase stejnou velikost. Na svobodě. Jenom díky tobě. Co pak to bylo? Něco obrovského tě pronásleduje, super nákladňáku. Kerry, co pak je špatně? Ten tygr běží za Kerry. Jak ho zastavíš? Tygři se bojí vody. Víš, co udělat, Franku? Funguje to. Dobrá práce, Franku. Musíme zastavit tygra, super nákladňáku. Díky tygří síti se pohybuješ mnohem rychleji. Za chvíli tygra chytíš. To bylo těsně. Voda zastaví tygra v cestě. To je tvoje šance. Mise ukončena. Děje se něco? Ale ne. Krokomil použil lektvar na žraloka. Musíme žraloka nějak zastavit. Je na čase použít SN3000. Zmrazovací paprsky. Použij ho. Dřív než žralok někoho zraní. Ale ne, žralok se chystá sníst Bobbyho. Nebezpečí zažehnáno. Ale jak ho zmenšíme zase zpátky? Tom má řešení. Vytvořil další zmenšující lektvar. A žralok má zase normální velikost. Je na čase ho propustit. Žralok je zase volný. A Bobby je v bezpečí. Vidíte? Můžete se pobavit, aniž byste si zahrávali s přírodou. Nemám pravdu, krokomile.